Tohle mě nenapadá, co by to mohlo být. Ach, to je asi jahoda. Jako hrom. Jsou to fíky? To by možná mohly být ringle. To budou asi mandarinky, hrozno, banány. No, voní to úžasně. Člověk, když to vidí očima, okamžitě si k tomu jakoby automaticky přiřadí tu vůni, na kterou je zvyklý. A nepotřebuje jí samostatně. Tady už je. Už jsem na ořeších. Jsou krásný vrásčitý. Krásně se dají rozpoznat na omak. Tady za mnou už mám pocit, že není nic. Jsem v luftě. Už jsem venku, jo, už fouká větříček, už jsem venku z chodbičky. To jako když vás někdo hodí do vody a plavete prostě, ale vůbec nevíte kudy. Člověk nemá vůbec představu toho prostoru. Jsem úplně teda ztracená. Tak vůbec nevím, kde jsem teď. Já nepoznám pořádně, kde je šlupka, kde už není. Protože to je mokrý, to jabko to klouže. Je to strašná potíž, vyndat bubáka. Člověk najednou používá ten hmat jako tak důležitou proporci. To bude nervák. Já si snažím představovat to, čeho se dotýkám, jo? Odkud kam to vede. A tady si musíte ten prostor vytvořit a představovat. No. Chudák, kdo to bude jíst? Člověk musí umět odhadovat a neustále kontrolovat tím hamatem. To musím ubrat. To jsem tam dala toho nějak moc. No a teďko, jak já to odhadnu do dlaně, pokud se nemůžu takhle o něco opřít, něčeho chytit, ohmatat, tak bych si nevěděla rady. No to ne, to nevím, fuj. O to větší může být představivost. Prosím. Ať to ne... Ježiš, já jsem čuně. Pojď, prdelko, pojď. Tak, pakliže člověk umí hospodařit s těmi dalšími smysly, tak to může být velice krásná nebo bohatá existence vnitřního světa, vnitřní představivosti. Tak se nám prosím tě poveď. Myslím, že tahle zkušenost ve mně teda pěkně zůstane jak v koze. Budu na to hodně intenzivně myslet. Hluboká úcta. Tak, chcete někdo ochutnat? A nebo mám být ten pokusný králík já? Ono je to horký.